Takže ahoj lidi, já jsem Marlon811 a dneska vám ukážu svůj skyblock na serveru Miners EU. Přepnu normální pohled, F8, tak. Moc dlouho jsem tu nehrál, mám tu zatím mob trapku, dvoupatrovou, myslím, jo, dvoupatrovou. Krásný baráček. Ta trapka už aspoň něco dává od té doby, co tam mám to druhý patro. No a pardon. No. Tak. Mám ji asi ukážu. Jenom najdu sekeru. Tak nenajdu. Se vezmu dřevo. Tak. Tady mám zahrádku krásnou, úplně nádhernou. S cobble generátorem smíšenou. Potom tady je můj tady bydlí můj soused, nedávno přistěhovalej Kon, je úplně v pohodě, cápek. A no, prostě nebudu se mu tady hrabat, jenom jsem vám to chtěl ukázat, že tady mám prostě i spolubydlícího. Dobrý. Tak, teďka vám ukážu svůj barák. Jo, tady mám farmu na sníh. Shop tu mám a dřevěné věci. Mám tu už i diapikexu. Za hlasování pro Miners EU do popisku videa dám odkaz. Pardon. A pardon, zase mi začal butnout mikrák. Budu si muset koupit nějaký novej, až ten už je hrozný. Vidíte, mobové, no zatím, no dva pavouci, oni se tu postupně spavnujou. To dolní patro dává víc těch, jakože, no, těch mobů se háže víc. Tak, farma na slepičky, úplně základní, no, stromy, už tu máme netherwardy, blaze, ten stan na ty lektvary a ukážu vám spam na SBčku. 1, 2, 3, 4, 5, tak, jsem tu, tady je admin, Tomek, úplně cápek. Tak, teďka vám ukážu shop. Prostě přes Villagera si tady hezky nakoupíte, co potřebujete, no všechno, co potřebujete k přežití. Takovýhle prostě ty základní věci, které normálně na Skyblocku neseženete. Já se omlouvám, že do toho mikráku furt foukám, ale nechci to točit už asi po pátý, protože ten mikrofon mi fakt hrozně blbne a už to točím po 150. a už mě to moc ani nebaví. Tak a no, to je tak všechno, co bych vám tady ukázal, jenom že tu máme speed. Tak a teď zpátky na můj home. Tak, možná, že bych vám ještě mohl ukázat arénu, kterou jsem v minulém díle nestihl, protože tam bylo plno. Jej. Tak zkusíme. Jej, už hrajou. Takže to asi nebude, ještě můžu zkusit terminál, ale ten už asi taky bude plný. No, jasný. No, ruiny určitě taky. Tak ne. Tak vám aspoň ukážu, jak to tady je. Prostě tady máte lučišníka a dostanete iron brnko a
luk a nekonečno šípů, za vraha Iron Brnko, Enchant Lady Sword a Slowness. Za válečníka Dia, to co se omlouvám, to je texture packem. Jinak vidíte prostě na vzhledu brýní, potom to nic nedělá. A zase Enchant Lady a meč. Barbar, to je prostě to samý jako válečník, akorát že má místo diameče diasekeru. A obránce, ten má Enchantly Diabrmko a plno Wooden Swordů. No a ještě mnich, ten má leather věci a samý tyhle ty elixíry na pomoc jakože spoluhráčům. Tak, možná, že bychom mohli jít, kdyby to, možná, že to střihnu a až tady budeme, tak vám to pustím. Tak, možná, že ještě, no nevím, jaký bude ohlas, možná, že to nestřihnu. Uvidím, no. No, snad to YouTube někoho naláká. Ano, už jsme tu tři. Bezva. A musí nás být 5. No a já půjdu ještě, si musím vybrat lučišníka, takhle. Šup. Takhle. Tak to asi střelat nebudu, možná, že, no a další. Kon. Bezva, to je ten můj spoluhráč. A ještě potřebujeme jednoho hráče, aby jsme mohli na ruiny. Ahoj, tak. Se mě tu ptají na název videa, to ještě nevím. Asi uvidím, ještě jak se to bude jmenovat. Tak přejmenuju, tak pojďte. Ještě jde na ruiny a máme to. Jo, bezva. Pardon. No, zase zkouška, jestli mikrák funguje. No, ale tak se přihláš. No, tak. Bezva. To jsme potřebovali tak a... Již on někdo odešel. No to je hrůza. Raz, dva, tři, já jsem čtvrtý. Kon odešel. No tak to je ocas. Ne, nic proti němu nemám, ale mohl tu zůstat, aby byl ve videjku. Pojďte na ruiny, budete na YouTubeku. Lidi zjevně o to nemají zájem. Tak, byl jsem označen jako připravený. Raz, dva, tři. Jo, jestli jste to teďko slyšeli, tak... tak to se zase omlouvám, to byl teďko můj mobil, už mě mám vybitou baterku. Jo, bezva, jdem tam. Tak, pojď sem. No, a jdem tam. Bžu. Za lukostřelce chodím vždycky semka nahoru. No a užijte si to. Tak. A už nevím, jestli to je první vlna, nebo se tu nějak spavnou prostě. Tu mobové jsou. Tady se spavnujou se ještě tamhle, tam myslím a ještě někde tamhle. No cca tam jak jsem vystřelil. No tak tam cca. No, už druhá vlna, takže je to předtím ten jeden skeleton byla jedna vlna. Teďko na začátku je to dost lehký. Pořád se to stěžuje. Já jsem se kolikrát dostal jenom po bose, za bose jsem se dostal tak jednu, maximálně 2 vlny. No, nic moc.
začít být trošku živější. Už nemám strange, Mám teď slime. Už ven. Kostě taky, tam z toho slimeíka. Tak. Zombíka, Trevo. Tak kostu. Ne. Jsem prostě sniper. Jinak už mám celkem velký ty lukostřelecké schopnosti. Tak uteč. Dobrý. Ty taky. No tak umři. Jsme šikovní. Tam se další druhý. Šikovná. Já jsem šikovný. Pigmeni. Jo, to si to je. No tak 6. No. Jo, když tady budete hrát, tak si dávejte pozor tady na záda, protože po chvilce se tady naspavnuju za vám monstra a po těch liánách taky polezou. Pardon. Tak, už bych mohl zase dostat. Co to je, jak se jmenuje můj channel? Ježíš, dobrý, slime. Ne, vylez to. No tak, rychle zabijej. Rychle pryč. Chraň mě. No, takhle. Tak rychle. A zombík. To já už jinak tady teďko jako na schvál naspavnuju. No jasně, no tak creeper. Už. Já pomůžu. Zajímavé, že jsem neviděl Blaze, jestli je odebrali, nebo už je pozabíjeli tak rychle. Jo, v těch Českách, jak je tamhle, tak nic si nehledejte. Pro ty, co na serveru Miners EU hrajou, tak určitě věděj. Takhle. Na Magma Cube. No to já jsem sniper. No sniper elite prostě. To všichni věděj. Tak aspoň tam. Jo, konečně kill. Jo, tam už je Blaze. Kde tady taky. Tamhle. Jsem šikula. Menší lagy. Dobrý. No ty jo. Já jsem sniper. Skrytý bojovník. 14. vlna, ve vlně 20 je boss a ten používá spely, prostě teleport, že vás zapálí a tak dále. Pardon, mám kašel. No, bezva. On přežil. Hajzlík, dobrý. Magma Cube. Ne, to je hovno slime. Tam jsou skeletony. Jo, 16. vlna už. A za chvilku bude boss. Těžkej. Poměrně. Dost. No, má dost HPček. No a už je tu boss. Tamhle je boss.
Takže já jim jdu pomoct. No jasně. Začínat. Jo. Ježiš. Tak notebook už mě celkem štve. To já jsem sniper. No, dobrý. Tak jsme ho sundali? Ne, ještě ne. Ale nevím kde je. Ježiš, další vina. Já si jdu zavolat. Šup, šup, šup. No, zatím to vypadá nadějně, dost nadějně. Ježíš, silverfishky. Dobrý. A dost těch tu je. Ježiš, a do ty se netrefím ani náhodou, ani do jedné. No jasně. To radši budu těch big zombíků. No a já hnedka jako můžu takto stopnu a už bude konec dílu. Nevím jak dlouho natáčím, ale zatím jsem asi nejdál, co jsem se kdy dostal. Možná, nejspíš. Páč tu dost hezký camping. Silverfishka, ta je moje, tak ne. Tak, tam to mám na cube. Ježiš, jo. Já jsem úplně luxusný. A 23. vlna tohoto. Už to je celkem těžký. Takhle. Vidíte střelecké schopnosti 118. Já zatím po každý, co jsem šel jak se to jmenuje, ruiny, tak jsem skoro po každý šel za toho, za útočníka, jako střelce nebo. Dobrý. Ježiši. No, hodně vidím. Jo, zapal mě, to jsem vždycky chtěl. Tak. Co mě rube? Já jsem fiška. No konečně jsem se párkrát trefil. A já se zase omlouvám, ale prostě už to fakt nechci točit znova. Jo, do mě. To jsem vždycky chtěl. Vidíš tam kde je? Tady. A já za chvilku asi umřu. Luxus. 25. vlna. Enderman zase jasný. Takže takhle, tak. Rychle nahoru. No tolik Enderman, to už nás moc asi nevydrží. Pigman. Nevím, kolik nás to je. Tam vidím jednoho spoluhráče.
asi zkoušení. To tak vypadá. Pardon. Jej. Jasně. Ještě to je super a Ghost Rider je jasný gameplay. No, prosím, ne. No, jasně, super. Utíkej. Ne. Utíkej. Jo. Jsem dobrý. Jsem šikovnej. Ty byl na 30, luxus jsem šikula. To ti nejvíc, co jsem kdy dal. Wow. A taky asi nejvíc, co jsem kdy dostal. No a jsem. Takže já se s váma loučím, mějte se a hrajte.